Na divadelní prkna se po 15 letech v Česku vrátil jeden z nejúspěšnějších a nejlépe herecky obsazených českých muzikálů, muzikál Galileo. Zatímco na ostatní hudební projekty zkouší umělci dlouhé měsíce, tak v muzikálu Galileo na to měli herci jen pár dnů. Přípravy byly náročné hlavně v tom, že jsme na to měli moc málo času. Já jsem měla dohromady asi 4 zkoušky. A na to, jak jsme teda měli málo zkoušek, tak to bylo velmi intenzivní zkoušení. Ale i to se vyplatilo snad. Takže myslím, že to představení jsme si ještě pamatovali. Obdivuji všechny, nás všechny, tady jsme dávali dohromady za těch pár dnů, co se dohromady, že to všichni zvládli skvěle. V podstatě my jsme stará parta, že jo? My se i během těch 15 let furt se potkáváme. Ta partička je prostě furt tak bezvadná, že stačí ťuknout a my už víme. My už jsme sehraná parta už 15 let. Muzikál Galileo je opřený o silný příběh, ve kterém diváci najdou snad vše, za čím na muzikály tak rádi chodí. Lásku, vášeň, intriky, nenávist a romanticky laděný boj jedince proti společnosti. No mě až děsí, že mi připadá, že to je čím dál tím aktuálnější, no, to téma. To téma toho jedince, který má svoji pravdu a společnosti, která ji nechce ani slyšet, natož akceptovat. Galileo Galilei byl toskánský astronom, filozof a fyzik spjatý s vědeckou revolucí. Jeho konflikt s římskokatolickou církví je brán jako nejvýznamnější příklad počátečního konfliktu náboženství a svobodné mysli ve středověku. Muzikál navíc ohromuje netradiční scénografií i výpravnými kostýmy. Pro Janka Ledeckého, autora muzikálu a představitele hlavní role, je muzikál Galileo srdcovou záležitostí. Pro mě byl ten nejhezčí zážitek, když jednak jsem zvednul telefon a obvolal tu starou partu a každému stačila jedna věta a šli do toho. Do muzikálu Galileo se všichni herci vrátili s nadšením. Janek Ledecký se o roli Galilea dělí s Tomášem Novotným, Sabinu Laurinovou a Dašu potom diváci uvidí v roli Mii. Jordána Bruna hrají Petr Kolář a Bohouš Josef. A i tentokrát se diváci mohou těšit na svůdnou Gianu di Medici v podání Ivany Chýlkové. Můj čas přichází, dřív než si doufat směl. Moje postava je vymyšlená, nicméně je jedním z hlavním hybatelem, proč dopadne Galileo Galilei tak, jak dopadne. Hraje v tom roli uražená ženská ješitnost, že nemá to, co by chtěla. To znamená Galilea. Uchvatné, nádherné obsadenie, nádherné prevedenie muzikálu. Myslím si, že dlho sme nemali taký muzikál v našom Ibernskom paláci. Tvůrčí tým rovněž tvoří lidé, kteří se podíleli už na prvním uvedení muzikálu. O hudbu a libreto se postaral Janek Ledecký. Ansábl má opět pod taktovkou Šimon Caban. A choreografii vytvořila Leona Kvaša-Kvasnicová. V neposlední řadě stojí za zmínku i kostýmy, o které se postarala známá výtvarnice a držitelka Českého lova Simona Rybáková. Z Prahy pro Teatry Zuzana Kábelová.